Dobrý den všem, vítám vás u dalších hovorů o ničem a mám tu dalšího vzácného hosta, pana Josefa Hejkra. Hajkra, omlouvám se. Já vás tu vítám, Josefe. Zdravím vás, Michale. Josefe, první otázka, už tušíte, že vás nemine. Jak to, že jste přijal pozvání k hovoru o ničem, protože to nebývá úplně běžnou záležitostí? Eh, Michale, já jsem zvyklý se pohybovat v online prostoru a mě přiznám se, zaujalo vaše video, když jste hovořil o Industry 5.0, tak jsem se podíval, co je za vámi a tak jsem si říkal, že s takovým člověkem se rozhodně rád pobavím takže ta vaše digitální stopa. Eh, Přiznám se, že ani já bych ji rád viděl. Já se přiznám, já bych rád měl nástroj, kterým bych odhalil svoji digitální stopu. Nechtěl bych ji vidět vytištěnou na papíře, ale musí být obrovská, protože já kdybych nepsal, tak mě to roztrhá. A já bych měl na vás ještě jednu otázku, která je velmi specifická, protože jestli si dobře vzpomínám, tak přesto, že vy už jste 216. hovor o ničem, tak jsem se ještě nikdy na to neptal. Vaše příjmení je velmi specifické. Já se ho nedokážu zařadit k žádné zemi. Máte nějakou genealogický rozbor tohohle příjmení? Nemám. Několikrát jsem se o to drobně zajímal, ale přiznám se, že nevím a nemám ani udělanou genetiku. Jo? To znamená, nevím, jestli moji předci jsou ze Švédska nebo z Německa nebo někde ze stepí. Takže v tomhle vás i posluchače zklamu. Nicméně několik větví hajkrů je zejména na Moravě. Jo? Aha. Takže zejména na Ostravsku, i když nás je poměrně málo. Takže to může být nějaký historický místní název a řekněme možná vychází z toho. Jo. Já to měl jednodušší, mé příjmení je vyženěné, takže já jsem se tak nemenoval před svatbou. Ale faktem je, že v okamžiku, kdy jsem si ho vyženil, tak jsem začal lidem radit. Takže to nomen, omen v mém případě je úplně přesné. Jasně, jasně. Takhle to jednoduchý nemám. Trošku komplikované je to, hlavně když se oženíte, protože moje žena byla za Slobodna Vaculíková a ona vždycky mi říká, to bylo perfektní, všichni znají Vaculíka, že jo, to je jednoduchý, nikdo to neskomolí, ale zkuste někomu napsat, aby napsal Hajkrová, jo, to je dost komplikovaná záležitost, Je takže to tak? v tom anglofonním světě je to jednoduchý, tam to vyspelujete, kdežto Češi to dost komolí. A je to tak, já jsem to zkoumal na začátku také, takže řadím se k ním, ale věřím ti, že tím, že si říkáme naprosto přirozeně jménem, vykáme si, je to přirozenější pro mě. A vy jste zmínil na začátku, že vás zaujala Industry 5.0. A já jsem se krátce koukal na to, co vy děláte vlastně, vy jste mi zasílal i nějaké linky. Máme toho hodně podobného. A já bych se rád zeptal, když jste vlastně přišel na to, že ten svět není úplně tak v pořádku, že by potřeboval trošku porovnat. No, já myslím, že ono je to trošku dané tou. A vracíme se k tomu, k té rodině a k tomu jménu. Tady se mi ta parabola výborně hodí, protože já jsem původně z učitelské rodiny. Jo, můj pradědeček učil na Baťově pokusné škole ve Zlíně, jsem rodem Olomoučák, můj tatínek byl ředitelem dlouho základní a střední školy, takže já jsem učil 15 let na vysoké škole a ono to učitelství, znáte to, když někomu máte něco vysvětlit, tak pokud chcete být dobrý učitel, tak to musíte v zásadě velmi dobře porozumět. Ono to se pozná. A já mám prostě rád, když se nad věcmi můžu zamýšlet, když o nich píšu, když se můžu setkávat s dalšíma lidma, takže to je vlastně ta cesta. A logicky, když se začnete o nějaké téma zajímat, v mém případě to bylo, jak používat digitální nástroje pro vzdělávání lidí, tak, eh, tak vlastně narazíte na to, že ten svět se výrazně změnil. A způsob, jak se lidi učí, jak vstřebávají informace, tak je naprosto jiný než před 30 lety. A on je možná o dost jiný než před pouhými 5 lety. Takže ta cesta je trošku taková jako červená nit se táhne celým mým životem. Já jsem rád, že mluvíte o učení. Za mnou je můj dědeček.
na té desce, už bohužel odešel ve věku 99 let a 9 měsíců a celý život učil. A hovory o ničem jsou malou omáží na dědečka, protože my jsme vedli tyhle hovory ale třeba 4-5 hodin. A je strašně zajímavé bylo srovnávat a pohled 100 let a 50 let. Vlastně takovýhle rozdíl mezi námi byl. A pokaždé to bylo zajímavé a bylo z toho asi nejzajímavější to, že bez ohledu na to, že jsme ani jeden o tom tématu nic nevěděli, tak jsme se o tom dokázali dlouho bavit. A právě ty různé pohledy byly obrovským přínosem. A vy mluvíte o tom, o vzdělávání kromě jiného i v té digitální vlastně úrovni, kde spoustu těch nástrojů, které už tu jsou dlouho, tak víceméně vyhnal COVID znovu na hladinu, bych to nazval, protože kdy byl Skypeovali jsme už někdy jako hračku, vím já, po roce 2000 něco, první velmi amatérské videohovory, ale byly. Ale vlastně nikdo je nepoužíval. Až do covidu, kdy najednou jsme zjistili, aha, my to máme, tak bychom to mohli používat. A právě k tomu aha momentu já bych se rád vrátil. Jak nápomocný je vám, nebo byl právě ten aha moment toho zjištění, ty digitální věci máme, proč je vlastně nepoužíváme k tomu, abyste dělal to, co děláte? Tak jak odpovědět rychle, ona je ta cesta je samozřejmě dlouhá. Já jsem se tím, že jsem působil na VUT v Brně, tak samozřejmě k internetu dostal od samotných počátků a počítačovými simulacemi jsem se začal zabývat v roce 1995, což možná někteří posluchači, kteří sledují tyhle hovory, tak ještě nebyli na světě. Jo, takže já jsem vlastně u internetu byl na samotném začátku a poměrně rychle mě napadlo, a nebyl jsem tomu určitě jedinečný, že to přináší obrovské možnosti pro vzdělávání, takže samozřejmě vysoká škola je skvělá v tom, že můžete experimentovat. Máte počítače, máte technologie a máte čas. Já jsem byl svobodný, takže jsem experimentoval a používal jsem počítačové simulace. No a udělal jsem se jak doktorát v tomhle tématu. Vždycky, že Američanům říkám, že mám u nás doktorát na digitální vzdělávání z roku 2002, tak vždycky říkají, to není možný, prostě tady ve střední Evropě nebyly počítače, jo? Oni to nevěří. Ale já jsem vlastně ten doktorát obhajoval s tím, že nejsou ještě v roce 2002 nebyly vytvořeny podmínky pro skutečně masové rozšíření digitálního vzdělávání. Vemte si, internet byl pomalej, vy jste zmínil ten Skype, že ten internet vlastnila jenom malá část populace, nebylo koncové zařízení, nebyly mobily, nebyly smartfony. Jo? A hlavně nebylo něco, co přinesl, vy jste to zmínil, ten COVID. V podstatě něco, co donutilo ty lidi si sednout a najednou ten počítač začít používat. A tady rychle skočím do té covidové doby. Já dělám řízení projektů, vždycky jsme, že jo, pomáhali výrobkům, nastavováním projektové kultury, školíme lidi. A my jsme přešli do vlastně online nuceně v tom na jaře 2020, ale my jsme už na podzim si uvědomili, že když ten online děláte dobře, tak dodáváte lepší výsledky než v prezenční formě. Aspoň pro obor projektového řízení to 100% platí. Takže to bylo pro mě obrovský jako vlastně návrat do té vize, kterou jsem měl někde v roce 99, 2000 a 2002. To je krásný, protože ty roky, o kterých vy píšete, tak já jsem vlastně fungoval jako externí redaktor serveru třeba notebooky.cz a podobně. A specializoval jsem se, já jsem tomu říkal hračky, na malé digitální zařízení. Palmy, Jasně, jasně. Vizor, sám jsem měl Jornádu V1, jo, od Já jsem měl Philipse. Psiona. Já jsem měl Psiona. Psiona jsem vždycky chtěl. A viděl jste teď tu novou verzi, jak se objevila? Ne, já už jsem to pak jako opustil a teď jsem v zásadě smartphone, notebook, tablet, jo, ale Psion mě úplně jako, to byl úžasný nástroj, to většina posluchačů nevíte, ale to byl v zásadě Neví, úplně jo. první předchůdce, to byl předchůdce smartphonu, to bylo úžasné zařízení. Já bych řekl dokonce, já bych šel ještě dál, protože ono, Psion a potom Nokia 90 řada otvírací vlastně, to bylo opravdu tím, že to mělo tu hardwarovou klávesnici a Psion měl dokonce, a to lidé neví, prostě téměř standardní klávesy, jo, takže to bylo neuvěřitelné. A teď se právě objevila nová verze a to je zajímavý,
vizuál o něco modernizovaný, ale plus minus to v něm rozpoznáte, ale bez připojení na internet. Mhm. Jasně. No. Schválně, jo, aby jakoby ten uživatel nebyl rušen těmi vstupy internetovými. A na světě, vy jste žil v době, kdy Sony dělalo geniální mini notebooky P90, 190, prostě to byly opravdu kapesní notebooky, ale vysloveně fascinující, atypické uhlopříčky a tak dále. A dneska, pokud vím, existuje jediný výrobce na světě, který se specializuje na tyhle ty malý notebooky. A to je hongkongský GPD. Má jako, dáte do kapci 6-inčovou uhlopříčku, malinkou, 400 gramů to má, ono to má 2 terabajty a paměti, všechny různé aporty navíc a výměny a tak dále. Velmi zajímavý přístroje v Evropě se ale vůbec neukázaly. Krátce v Německu se ukázaly, ale strašně krátce. Takže to asi to koupit tam. Ale od toho, a je vidět, že máme i stejné, jakoby, že jsme měli stejné koníčky. Přesto se vrátím k tomu covidu. Vy jste zmínil školství a já v té době měl dceru na střední škole vlastně, jo, končila střední školu a zaregistroval jsem, nebo takhle, myslím si, že co se týče školství a využívání té techniky, tak byl udělaná, tak jedna z největších chyb bylo něco, co si myslím, a já se zeptám vás, než vám to řeknu, myslíte si, že to školství, když to adoptovalo víceméně ze dne na den, jiná šance nebyla? Co si myslíte, že byla největší chyba toho školství? Jo, ale myslíte jako v covidu nebo dříve? Myslíte tím Covidu. jiné? To, že to dříve neadoptovali, to neudělal ani průmysl. Jo? Takže tam já to beru prostě, že to byl školství bylo ve Jo, standardu, ale ten covid a vysloveně, kdy ty děti museli zůstat doma a ty učitelé s nima ale začali komunikovat elektronicky. Michale, naprosto vám odpovím kamery. Jo, a jo, v ďáblu je, jak se říká, v maličkosti je skryt ďábel. A my jsme zjistili, že pokud chcete dělat dobrý online, tak se lidi musí vidět. Já prostě chápu, respektuju, že řada rodičů, znáte to, jo, příběh, nemáme počítač, nemáme internet, jo, nemáme kamery a tak dále. Ale ve chvíli, kdybychom se my dva neviděli, tak je ten rozhovor neosobní. A když posluchači, kteří by sledovali tady tenhle záznam, by nás neviděli, z toho máte nějakou emoci. Já chápu, že emoce v in-person, prostě když se potkáte, je silnější, ale já ji můžu docela slušně tady nahrát. Dívejte se tady, když se podívám, jo, anebo od pohody že mám udělaný nějak počítač, jo, všimněte si, že já mám ten počítač udělaný, že mě sleduje ta kamera, na zíle můžu sednout, jenom jsem si vzal mikrofon, jo. Jo, to jsou věci, které v podstatě dneska netvrdím, že to nahradí na 100%, ale poměrně výrazně tu bariéru sníží. A teď se vrátím k těm školám. Základní problém je ten, že vy ztratíte zpětnou vazbu. Já teď vidím, že vy se na mě díváte, že mě sledujete. A stejně tak, když dělám online. Ale ve chvíli, kdy ta učitelka neviděla ty děti, neviděla, jo, tak oni si začali dělat, co chtěli a vlastně mluvíte a nemáte tu zpětnou vazbu. Takže za mě, když online, tak ten online musí být včetně kamer. To je podle mě nutný. A druhá věc, samozřejmě neznalost použití těch technologií, protože když frontální výuku zreplikujete 1:1 do onlineu, tak je to katastrofa. Vy to musíte dělat jako sérii krátkých cvičení, break-up roomy, rozdělovat se. Vy máte rád Zoom, já mám taky rád Zoom. Zoom pořád považuji za nejlepší nástroj na onlineovou výuku. Výborně se v něm pracují, ty skupinové práce můžete dělat klidně s 80 lidma, takže zase chce to i jako umět to. Jo? Takže když jsem byl zvyklý stát u tabule a převedu to jenom mluvící hlava s PowerPointem a nevidím studenty, tak samozřejmě všichni pak řeknou, ten online nefunguje, ale to je omyl. To jenom neumíme, to je stejný, jak byste sedl do dobrého auta a neuměl ho řídit. Takže to je moje reakce. Já jsem strašně rád za tohle reakci, protože z mého pohledu ten největší problém tenkrát byl, že se učitelé nezeptali žáků, jak vlastně používat tu online techniku. Protože ty žáci už to uměli lépe, už to uměli dřív, než vůbec byl covid. Ale ty učitelé se prostě nesnížili na tu úroveň. Já se zeptám žáka na to, jak to vlastně používat. A máte naprostou pravdu s tou kamerou. Já přednášel jsem teď už zhruba na 1000 vysokých škol na všech kontinentech a ty kamery jsou důležité, ale mnohem důležitější je vlastně ten formát, jakým přednášíte, jak to, protože přednášel jsem třeba na ryze ženských univerzitách v Saudské Arábii a tam v té oblasti a tam
ani kamery nesmí mít zaplé, jakoby z důvodu toho islámu a tak dále. I přesto ty holčiny byly vynikající, měly krásně a šlo o to jenom správně vnímat vlastně to správně nastavit to, jak mluvím, nemluvit moc rychle a tak dále. Takové ty a věci, které se školitelé často učí, ne všichni je umí, ale když jsou je schopni se naučit, tak a je to správné. A jak jste ukazoval s tím přiblížením, to bylo fascinující, to bylo moc pěkný. Já tu mám úplně obyč notebook, kameru v notebooku a tak dále. A dokonce i tu kameru užívám, abych zjistil, jestli na druhé straně je člověk místo AI. Víte, jak to dělám? Jasně. Já se Ne, zeptám, já se zeptám nebo těch lidí, které jsou na druhé straně, prosím vás, proč si myslíte, že ten člověk na druhé straně je vždycky hezčí než já? Mhm. A je-li reakcí úsměv, tak je to člověk. Je-li Mhm. reakcí nějaká, no protože je špatná kamera a rozlišení a tak dále, tak mám pochybnosti. Jo? A Jasně, jo, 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 jo. Ještě mě napadla určitě, Michal, já myslím, že my jsme se shodli v tom, že každý řemeslo se musí umět. Jo, a to je jak s používáním umělé inteligence, že jo? Lidi, kteří o tom nic neví, pustí si jednou ChatGPT, položí jednu otázku, nedostanou na ní špatně, že jo? Nedostanou na ní relevantní odpověď, řeknou, to je všechno špatný, jenom si v jejich světě potvrdí, že vlastně víc jsem vám to říkal, tak to bylo stejný. Ještě mě zmínil bych jednu věc, sdílená plocha. Jo, v tom onlineu je velmi důležitý podpořit tu vizualizaci. To znamená pracovat na nějakých sdílených plochách, tak jak když malujete ve skupinkách, nám se třeba osvědčilo velmi. Lidi to milujou, jo, že mají nějaký návody, nějaký sdílený plochy, můžou někde malovat. To se v tom onlineu dá udělat dobře. Opět prostě podpořit jakýkoliv interaktivní prvky. Že? Vemte si, dneska máte Kahoot, máte Slido, máte kvízy, jo, takže určitě. Jo, takže když to zvrátím zpátky, ano, chyba byla, že se všichni hodili do onlineu s tím, že málo kdo se zabýval tím, co to znamená dobrý online. Určitě se mohli zeptat svých žáků, jasně, dát to dohromady společně a hlavně sami se to pořádně naučit, protože ten online zase ty chyby neodpouští. je to tak. A je to tak a samozřejmě nemůže být nic horšího než učitel, který třeba záměrně předstírá jenom a vlastně mluví třeba nepravdu a tak dále. Narážím na to, jsou to věci, které bohužel jsou často a podmíněny vlastně prostředky a penězi, zdroji a tak dále. Ale to je jiná věc. Ale já bych se rád vás zeptal, a Josefe, na tu umělou inteligenci. Vy jste ji zmínil. V době covidu, i přesto, že umělá inteligence, oba dva víme, že vlastně ten pojem byl představený už v roce 1956 na americké univerzitě, ale vlastně nic se nedělo. A bylo to jako s tou videokonferencí, prostě řadu letů existovala, ale občas jsme si zavolali jako hračku a nikdo nepoužíval. Vnímáte ten aktuální rozvoj, který je opravdu rychlý? Přijdete v pondělí do práce, je ChatGPT 4, odcházíte v pátek, je 5. Jsme vůbec schopni z vašeho pohledu kapacitně adoptovat se na všechny změny, nebo takhle, adoptovat se perfektně na všechny změny, nebo ten perfekcionismus té adaptaci nepovažujete za tak důležitý jako schopnost porozumět? Protože to jsou dvě malinko odlišné věci. Tak předně já jsem praktik. Jo? To znamená, dělám řízení projektů a používám umělou inteligenci a dneska automatizaci, ty low-code automatizace, ty se v zásadě možná ukazují ve spojení s umělou inteligencí jako ta nejzajímavější aplikace pro řízení projektů. A vy víte o umělé inteligenci mnohem víc a setkal jste se s ním mnohem dřív než já. Jo, to já jsem z toho vašeho kurikula pochopil. Pro mě umělá inteligence v řízení projektu skutečně začala na podzim 2022, jo, což není zas tak dávno. Na druhou stranu, když se mám vrátit k tomu, co vy jste řekl, určitě nás neuvěřitelně rozvoj technologií dalekosáhle překračuje schopnost lidí je pochopit, adoptovat, nějak smysluplně využít. Jo? To znamená, jsme přetížení, lidé jsou přetížení, všechny cílovky. Za mě je jedinou cestou, v zásadě bych to, jak ta Karol Dweck v té knížce
ikonické. Vlastně máte buď růstové myšlení, ti lidé se chtějí učit nové věci, a pak máte takového toho sevřeného člověka, který se všeho bojí a nefunguje a to je nebezpečný a vlastně se tomu vyhýbá. A podle mě ta odpověď zní, dokonale se adaptovat nedokáže nikdo, protože těch změn je mnohonásobně víc než naše kapacita, musíme se vybrat, ale to, co si myslím, že je důležité, je mít vůbec ochotu se s těma technologiemi a postupama seznamovat. To si myslím, že je ta cesta. Vy jste zmínil, že já mám větší, jakoby si myslíte, že mám větší zkušenosti s umělou inteligencí? Já mám v tom smyslu, že ji pozoruji možná déle a intenzivně. Přesto, jak jsem vám psal vlastně, tak Industry 5.0, která vznikla 1. prosince 2015, tak vznikla s článkem Industry 5.0 od virtuálního k fyzickému. Já v té době už jsem radil jít proti proudu. To, že o 6 let a později Evropská komise ukradla název a začala říkat něco úplně jiného a tak dále, to je jiná věc, která je nepříjemná, musí se řešit a tak dále, ale to je jiná věc. Ale víte co, pro mě, zaprvé jsem rád vždycky četl sci-fi. Sci-fi byla má oblíbená literatura, do dneška je, když mi to oči dovolí, ale, ale proto třeba Karel Čapek, RUR, je pro mě strašně rezonuje. A překvapuje mě třeba, že mnozí odborníci na robotiku vůbec nemají představu, že ten pojem je takhle starý, rok 1921, že vznikl v České republice, kterou oni ani neví, kde leží a často, a vůbec obsahově. A mě strašně potěšilo, že britská BBC v roce 2021 udělala rozhlasovou hru RUR, ale zpracovala, je to 2 hodina, dvakrát 1 hodina, ale je to zpracované. Vy jste vyrůstal jako já na těch starých rozhlasových hrách. Myslím, že v sobotu nebo v neděli krásná prostě věc a čekali jsme na to, až to bude, jo, protože ty byly tak živý. Jo. Tenkrát jsme měli, co to bylo, 2 televizní programy, když jsme byli rádi, jsme chytali občas jsme chytali Němce teda tady, ZDF, ARD, Bayern, a tím to končilo. Ale ty rozhlasové hry byly prostě tady a byla to taková Kevin McKenzie, britský spisovatel, se kterým já mám tu čest se každou středu setkávat a bavit na různá témata, tak říká, že rádio je divadlem mysli. To je krásné. To je krásné. Vytváří ty duševní obrazy. No. To je, a vy, to je nádherně řečeno. Jo, a Bill McLean, což je zase americký spisovatel, a my se takhle setkáváme a ve 3 jste vítán. Kromě jiného jste vítán každou středu o 4 hodin. Je to velice specifický formát, protože jedeme na Zoomu a oni se 1 minutu před začátkem dozví slovo, o kterém budeme mluvit. My mluvíme o jednom slově, které já vymyslím. Může to být třeba slovo kámen nebo výtah. Teď jsme měli naposledy velmi komplikovaný výraz, protože jsme mluvili o superfluity. Víte, co je superfluity? Není to fluidity, je to fluity, skutečně fluity. Jako plynulé? Je to nadbytečnost. Je to strašně zvláštní výraz, on už se nepoužívá. A teď vám dám ještě jeden anglický, který teda díky tomu, že jsme dělali hovory, představte si, že v angličtině existuje slovo RR. To je opravdu celé slovo, není to zkratka. RR. Co myslíte, že to je? A nekoukejte se do té nápovědy, Donalde, nebo vás z toho lustru sundám. Vůbec netuším. Ale znáte error. No, znají všichni. A RR, a vyslovuje se to R, skutečně takhle, a je to chybovat. A je strašně zvláštní. Z nějakého latinského kořene. Kevin to studoval, myslím si, že to nemá má to historický Shakespeare, tam to bylo naprosto běžný. Ale já jsem teďko se připravuji na nějakou prezentaci do Ostravy, která je právě o jazyku, a tam jsem si udělal nějakou analýzu přes cambridgeský slovník a tak dále. A tam byla velmi zajímavá ukázka, jak se to slovo vytrácelo ze slovníku. Od roku nějakého a jak prostě, ono to souvisí s tím, že my nejsme
ochotní si přiznávat, že chybujeme. Přitom chybovat je lidské. Jo? A jak já jsem na ten výraz přišel, já jsem si chtěl přeložit správně větu, chybovat je lidské, odpouštět je božské. A netroufl jsem si to udělat jakoby sám, tak jsem se zeptal Google a on použil to R. Já říkám, to je jaká blbost, protože už jsem xkrát a zažil, že ten Google to nepřekládá dobře a ty ostatní taky úplně jakoby, jo, pak musíte mezi tím laborovat. A tak jsem na ten výraz narazil. Pak jsem ho dal té diskuzi a oba dva byli strašně nadšení, protože to slovo se skutečně téměř vytratilo ze slovníku a teď si vemte, a jsme zpátky u těch učitelů, oni si nepřiznali to, že chybovali. Oni si nepřiznali to, že se nezeptali těch žáků, že to neví. Oni si prostě nedokázali přiznat chybu. A teď si navázat na to, že vy učíte. Jak často narážíte na to, že vaši žáci, studenti, je jedno, jak je budeme nazývat klienti, si nepřiznají vůbec tu možnost, že by mohli chybovat? No tak, protože to je, u nás je celkem taková kultura, že za chyby se trestá, jo, no to bývá velmi často i v korporacích, že jo, je hlavně důležité je neudělat chybu. A v tomhle kontextu mě třeba velmi zajímají vzdělávací přístupy, rozlišné vzdělávací přístupy vlastně pro děti a středoškoláky. Jo, Aha. můžu to velmi porovnat, protože moje dcera, teenager, chodí na SCIO střední školu, Hmm. kde právě tady tohle hodnocení není a tím pádem oni se nebojí dělat chyby. Jo, takže to je celkem zajímavé. Známkování. Že známkování přirozeně vede k tomu, že máte někoho, kdo je lepší než někdo jiný a tím pádem jo, to nějak propaguje spíš jako nedělat chybu a když bych jich mohl udělat chybu, to bych mohl dostat špatnou známku, tak já se ani nepokusím. Takže možná je to i, ještě bych odpověděl, trošku ten rozdíl toho evropského a angloamerického způsobu podnikání. Vemme si, že my jedeme na bezpečnost, jo, máme proto velmi propracované sociální sítě, aby prostě člověk, když mu vyplaví povodeň barák a on si ho nepojistil, tak mu stejně ostatní pomůžou. Že jo, v Americe to je trošku jinak, že jo, tam vám nikdo moc nepomůže, když jste si to riziko neošetřil, ale současně ty lidi jsou daleko víc schopní, jak kdyby, nevím, to riziko nějak jako podstupovat, jo, vědomě. Jo. Zase je to složitější, jo, je to něco jiného na úrovni jednotlivce a něco jiného na úrovni nějaké třeba firmy. Takže teď jsem se do toho trošku zamotal, ale vrátil bych se zpátky. Naše kultura tady příliš nepropaguje to, pojďme se poučit z chyb, které děláme, předělá každý. Máte raději, Josefe, otázky nebo odpovědi? Dobrý. Dobrý dotaz. No, podle mě, když je dobrá otázka, tu plně miluju, když třeba natáčím podcasty, tak natáčel jsem s řadou lidí, že velké umění je dobře se ptát. Jo, a když ten člověk se umí dobře zeptat, tak taková otázka doslova miluju, protože ona umožní, aby vykvetla ta odpověď. Jo? Takže možná jsou to spojené nádoby, nevím. No. Já miluju otázky. Já miluju otázky, i je klást, i je dostávat. To je obou strany, ale prostě je mám strašně rád a já mám vadu řeči. Jo? A ta vada řeči mi vlastně nutí třeba, když si dělám prezentaci na nějakou konferenci a tak dále, tak já se svoje prezentace učím nazpaměť. Takže i když vypadne počítač, tak já jsem schopen to doříkat téměř s těmi samými emocemi vlastně jako dříve. A je to strašně, strašně zajímavé. Děkuji za tu zprávu, já si teď úplně nepřečtu, já úplně dobře už nevidím, takže já se pak na ní kouknu. Ale v každém případě, když jsme si řekli ty otázky a odpovědi, tak další zákeřná. Máte raději prázdný papír nebo ten plný? Já jsem se naučil v covidu chodit pravidelně ven a vnímám procházky do přírody a fakt to držím, jo, těch 5 let to držím a vnímám to jako prázdný papír. Jo, já jsem zjistil, že když člověk se neobklopí počítačem a mobilem a nejenom do lesa, tak najednou jo, ten prázdný papír té mysli se začne zabydlovat nějakýma věcma. Já hodně uvažuji
jako v myšlenkových mapách, takže mě vznikají Jasně. nějaké spojení. Takže ve chvíli, kdy člověk má ten prázdný papír a dá prostor tomu mozku, aby něco vymyslel, tak on se začne zaplňovat ne nesmyslama, myslím si, ale jo, věcma, které někam to vedou. Takže asi ten prázdný papír, pokud má člověk prostor, ho zaplňovat. No. Mluvil jsem s poměrně velkou řádkou spisovatelů. Co je zajímavé, téměř všichni ho milují. A co je Hmm. druhá zajímavost, nikdo nepíše pro čtenáře. Všichni píšeme, já se nejsem spisovatel, nic mi nevyšlo, ale píšu hodně. Píšu od 20. listopadu 1989, takže si dokážete představit, že těch textů mám opravdu desetitisíce a já prostě musím psát. Jo. A já taky píšu pro sebe. Já píšu proto, abych to, a jak ještě cestuju časem vlastně, teď jsem v půlce května, do budoucna teda, tak je to strašně zajímavé, že já během soboty vždycky udělám 5 cest časem, které zdokumentuji a oni pak vychází den, kde jsem byl, tak třeba za 3 měsíce. To, co dneska vyšlo, jsem napsal před 3 měsíci. Ale zeptám se vás na jinou věc, když jsme mluvili o té technice. Výraz chytrý telefon znáte, ale už Ano. jste někdy viděl moudrý telefon? No, nevím, jak bych na to reagoval. Jako v tomhle spojení jsem to nikdy ani neviděl, ani neslyšel, takže to se Eh, nechám od vás A nachytřit. No. já si myslím, že jste ho viděl. Dokonce si myslím, že jste ho možná dokonce měl. Jak jsem Mhm. přišel na existenci moudrého telefonu? Mně, když bylo 48, tak byla nějaká aktualizace, já užívám Android. A byla nějaká Mhm. aktualizace Android a telefonu a byl tam takový ten uživatelský čas, co vám a počítá, kolik času strávíte tam a tam. A kromě jiného, kolikrát odemknete za den. Mhm. 357krát. Já jsem Mhm. odemkl svůj telefon 357krát před 5 lety. A řekl jsem si, Michal, ty jsi drogově závislý na mobilu. A Mhm. šel jsem do skříně a vytáhl jsem telefon, o kterém jsem netušil, že je moudrý. Jo, 31 desítku, nebo 61 desítka, že? Jo. 6110i. A řekl jsem si, když ho budu schopen po 20 letech zapnout, tak ho budu Mhm. 3 měsíce používat. Já jsem ho po 20 No. letech zapnul. On měl 80% baterie. Mhm. A já jsem ho začal užívat jako hlavní telefon. Samozřejmě ten druhý, ten smartphone jsem musel nosit sebou. Ale měl jsem ho v leteckém módu, užíval jsem ho jenom na fotografování a jako databázi kontaktů, protože do tohohle moudrého se vejde 99 kontaktů, já jich tam mám 3600 v tom druhém, jo, takže a hodně fotím a tak dále. Ale, a teď ta otázka na vás. Co si myslíte, že způsobilo drogovou závislost, vysloveně u mě, na smartphonu? A nejenom u mě, jo, ověřený je, že to způsobuje, a vlastně tenhle Dopamin, že jo. to způsobuje téměř u všech. Co to je? Mě to neuvěřitelně překvapilo a vůbec, ale vůbec jsem to nečekal. Aha, tak já jsem se podíval na ten pěkný dokument, který byl na Netflixu, Sociální dilema. Nevím, jestli jste ho viděl, pravděpodobně ne, a pokud ne, tak doporučuji vám všem. Jmenuje se to Sociální dilema. Je to velmi zajímavý dokument, který natočili s bývalejma lidma, kteří odešli z těch velkých technologických firm, jako je Google, jako je Facebook, jo, dneska Meta, kde vlastně oni popisovali, jakým způsobem ty sociální sítě vytvářejí závislost vlastně na tom, aby člověk opravdu je sledoval. A podle mě ono to s těma smartfonama velmi úzce souvisí, jo, protože ten smartphone, on je tím, že to je interaktivní rozhraní, tak on umožní přístup k té sociální síti. No a člověk má pocit, že prostě nějak jako je součástí toho dění, nebo že by mohlo něco uniknout, nebo že ho někdo má rád, že jo? A samozřejmě tam oni říkali, že to tlačítko like, jo, to tomu zaťalo, jo, takže FOMO, že jo, aby mi něco neuniklo, no a tak a je to, že jo, v konečném důsledku dopamin, že jo, který si člověk takhle šlehne, ale nevím, kterým směrem míříte, já jsem jenom řekl pár věcí, tak střípku, jak Řekl jste myšlím. to velmi blízko, protože já jsem přišel na to, že tu moji závislost způsobily notifikace, které jsou právě integrované do toho a to je to, co vám zabručí v té kapse, zazvoní, zabliká a vy to vemete, odemknete.
A pak jsem je chtěl vypnout. A říkal jsem si, tak musí existovat aplikace, kde je všechny vypnu. Ne. Když nepřejdete do leteckého módu, což nechcete, protože ten telefon chcete furt funkční, takže je musíte vypínat ručně. V každé aplikaci jsou většinou třikrát, protože to jsou 3 metody. Já těch aplikací měl 157, takže to nějakou dobu zabralo. Zajímavý výsledek. V té době, když jsem přišel na tu svoji drogovou závislost na mobilu, tak jsem měl ten uživatelský čas, nějak se vypočítává a bylo to 87%. Dnes mám 3%. Jsem já, kdo rozhoduje o tom, jestli ten telefon vemu do ruky nebo ne. Tu Nokii mám stále na stole před sebou, aby mi to připomínala. Už ji sebou nenosím, protože ten druhý, ten chytrý, stal se moudrým. Právě tím, jak moudrý je uživatel. A já bych rád v tomhle tématu, já si myslím totiž toho, že máme ještě strašně moc co říct, ale dokonce, jak sám vidíte, máme 4 minuty. Takže je to strašně rychle. Já nesmím zapomenout říct důležitou věc, že sice nevím, jestli ještě vůbec používáte vizitky a jestli ano, co na nich máte, ale vím, že ode dneška si tam můžete připsat další titul. Josef, vy jste se stal o ničemos. To jsou muži i ženy, to se neskloňuje, jsme o ničemos. Dokonce i já jsem o ničemos, protože jeden z mých hostů udělal rozhovor se mnou, takže i já jsem o ničemos. A to není jen tak. A teď se dostávám k tomu, co vy jste říkal na začátku. Já chci založit Profusion Academy. To je speciální místo, které nemá zdi, nemá okna a zároveň nemá hranice. A tam chci, aby oni čemos chodili učit a učit se. To znamená, učitel a žák jsou na jedné úrovni. Jsou v takovémhle hovoru o ničem, kde ani vy, ani já nevíte, co nás čeká, ale strašně se těšíte na to, co přijde. A chvilku vím já něco víc a chvilku víte vy něco víc. A tímto způsobem se buduje ten svět vlastně, který já chci vybudovat, to je svět bez odpadu a plýtvání ve všech jejich podobách pro všechny na světě. A díky té digitální stopě, díky tomu, že opravdu i ty chudé země a ti lidé mají ten přístup, tak je to super. Jedna věc, proč třeba já tam Zoom tak nevyužívám, protože Zoom samozřejmě tím, že má i video, má velkou datovou stopu. Jenom hovorů, kterých mám přes 200, je to 100 giga, který mám nahraných. Jo? Je to fakt hodně. To znamená, když jsou jenom audio, tak se dá modifikovat i do té míry, že i to audio má vlastně stejnou diskuzní hodnotu, tu učící svým způsobem, nebo velmi podobnou jako tomu videu. Ale zase je třeba to modifikovat k tomu, že opravdu jedeme jenom na audiolinii. A třeba jsem hodně zklamán z toho, že LinkedIn vlastně zrušil live audio events, který já přes 2 roky jsem užíval velmi efektivně, měl jsem tam lidi opravdu z celého světa. Teď jsme přišli na Zoom. Výhodou to je, že to můžeme nahrávat a my to nahráme bez videa, ale stejně ty soubory jsou velký, jo, a ty lidi z těch chudších zemí mi tam nedokážou. Sám si pamatujete, a vy jste to zmínil, a mnoho diváků to neví, že ze začátku, my, vážení diváci, jsme platili za každý kilobajt. Za každý kilobajt. Což si dneska mnozí nedokáží absolutně představit, protože ten objem dat je obrovský. Josefe, já vám moc krát děkuji, máme poslední minutu. Přeju vám úspěšný rok bez odpadu a plýtvání ve všech jejich podobách. Pevné zdraví, svobodu a vy diváci. Zůstaňte člověkem, jaký Josef ukázal, že bychom měli být po celý svůj život. A těším se, Josefe, na další setkání, protože my jsme ještě ani nezačali a už končíme. Děkuji vám, Michale, za krásná slova. Budu se všemi rád v kontaktu. Najdete mě asi nejsnáz na LinkedIn, takže se s vámi budu rád potkávat. Naschledanou. Naschledanou a já tam samozřejmě dám link na vaše stránky a tak dále, to si řekneme. Děkuji moc, krásný den. Naschledanou.